pražském obecním domě byla v úterý 12. února zahájena výstava předního českého malíře a ilustrátora Zdeňka Buriana. Výstava potrvá do 19. března. Kolekce Burianových děl nabízí přes 100 černobílých kvaší a olejů na papíře, některé z nich jsou vystavovány poprvé. Mezi nejoblíbenější autory, které Zdeněk Burian ilustroval, byl Jack London, Karel May, Arthur Ransom, Jules Verne a Enrico Stanko Vráz. Dílo a výstavu Zdeňka Buriana nám představuje autor výstavy Jakub Sluka. Na výstavě je představeno 119 originálů mistra Buriana, převážně technikou kvaše a doplněno je několika originálními oleji. Co je zajímavé na těch kvaších je to, že jsou představeni čtyři autoři, který Zdeněk Burian maloval velmi často, miloval je a maloval je rád. To znamená, divák má šanci vidět pohromadě cca 25-30 originálů Jacka Londona. Následuje kolekce Karla Máje, pokračujeme Žilem Vernem a končíme Enrico Stanko Vrázem. Poprvé je tady vystavená kolekce Karla Máje, která byla v zahraničí, a divák má šanci vidět tady originální ilustrace z Vinetua, z ohnivý pušky, z černého Mustanga, z červeno-modrýho Metuzaléma a z Ducha prérie. Zajímavá ta kolekce je tím, že ona byla vytvořena ve 30. letech pro vydavatelství Toužimský a Moravec, který to po válce prodali do zahraničí, a tato sbírka se vrátila do českých rukou a je vystavena vlastně poprvé. Spolu s touto výstavou v sousedním sále umístil svá díla také Pavel Brázda. Lidská komedie Pavla Brázdy, jak je představena v obecním domě, znamená završení velkého obrazového cyklu. Jeho začátek spadá ještě dokonce do minulého století. Uvedený cyklus, který Pavel Brázda založil s Jaroslavem Dresslerem již v roce 1943, nazvali oba hominismem. Tomuto stylu zůstává autor v podstatě věrný dodnes. Ty obrazy vznikaly v té své poslední fázi od roku 2007, kdy skončila ta velká výstava, kterou jsem měl v Národní galerii, a potom jsem se začal soustavně zabývat tím, že jsem ty obrazy, to jest náměty už připravené v kresbě, začal domalovávat na počítači. Pavel Brázda tady ve obecním domě představil takovou jako sumu vlastně svého umění. A ačkoliv my jsme u něj zvyklí z 30. 50. let na věci v oleji a nebo v tempeře a na velmi jemnou jako až hyperrealistickou mnohdy malbu, až kresbu, teda u Pavla Brázdy bych zdůraznila štětcem, tak vlastně tady to jsou obrazy, kterých jakoby se lidská ruka téměř nedotkla, protože Pavel Brázda si pořizuje sice náčrtky, ale vlastně tady to hotové, co tady všechno vidíme, tak to vzniklo na počítači, což je naprosto fascinující, že teda ročník 1926 jako si našel tady k tomuhle médiu cestu a našel si ji velmi smysluplně. A není to žádný jako kotrmelec u Pavla Brázdy, protože Pavel Brázda v roce 1934 založil ještě se svým kolegou Jaroslavem Dresslerem směr, který nazvali s jeho nevlastním pradědem Josefem Palivcem hominismus, což je umění o lidech a pro lidi. Obě výstavy potrvají do 19. března. Na počátku dubna se v obecním domě představí unikátní sbírka plakátů Alfonse Muchy, který sestavil Ivan Lendl. V celku ji poprvé vystaví právě v Praze a později v Ostravě.
Na podzim vznikne v obecním domě expozice evropské a české secese. Exponáty na výstavu poskytne Uměleckoprůmyslové muzeum.